Dámy a pánové, naším dalším hostem je Eva Podzimková. Herečka Eva Podzimková byla u nás hostem ještě pod svým dívčím jménem, že jo? Ano, Josefíková. Jo, to vy to používáte, ho, jo? Ne, já už jsem Podzimková. Teď jste Podzimková, ale některé ženy to nemají rády, aby se jim připomínalo. Ne, já nemám problém se svým dívčenstvím a se svým mládím, takže mě se to klidně připomínat může, ale používám pouze nové. Já jsem vám přinesla knihu, kterou jsem nenapsala. Ona totiž Prima má ve všem, v každém názvu 7. My jsme 7 schodů k moci pana Klímy. Ano. No, to je to, co jsme tady probírali už s vašimi kolegy. To je vlastně volně na motivy příběhu pana Nečase a paní Naďový, že jo? Jsou tam různé kauzy, které inspirovaly autora. Autora, no, tak já vím, oni tady některý z toho omdlívají, jako kdyby se mluvilo o Buchvíčem, no, tak prostě na motivy. To je život. Já vím, no, tak u toho Nečase to bylo zábavný, protože on byl takový moravský, že jo? Spořádaný velmi. A já jsem ale pro něj měl vždycky jako pochopení, protože muž občas takhle chytne oheň, až třeba schoří. No. No, a vlastně lidi na to dávají to okolí objektivní kritéria, ale ono to nejde, ten oheň je pohlcující. No, ale tak vy tam hrajete tu důležitou roli, ne? Ano, já tam hraju Aničku Malou, kterou vlastně seriál sleduje od jejich začátků ve venkovské nebo v hospodě na malém městě až po ta nejvyšší patra vládní. No a tak tahle ta role, to vás muselo bavit, to je docela výzva, ne? Právě. Všichni vás chválejí v tom. Ano, tak máme dobré reakce na celý seriál a já jsem šťastná, že divákům se to líbí a že nám přibývají ti diváci, takže to je paráda. A pro mě to byla úplně taková nějaká asi splněná vysněná role. No to je krásná role. To je tam takový decentní oblouček. Ne, ale to je jako co hrát vlastně. Rozhodně, v každém obraze. No a není to vlastně jako něco plytkýho a má to ještě trošku ten odlesk v té realitě, tak inspirace tam je, že? Ano, trochu to pomrkává, ale zároveň, jak jste sám řekl, je tam co hrát. Takové ty naivní postavy, nebo takové ty paní, které jsou pořád hodný, tak jsou potom docela nudný. No to taky. A druhá věc, o to bude mít asi taky vývoj určitý, ne? Předpokládám, ta vaše postava. Ano, ano. To se tam dá tušit trošku. Ano, s každým schodem to bude zajímavější a třeskavější. No, to si umím představit. No tak ono jako v televizi nebo ve filmu je to dobrý, potom v reálném životě to bývá trošku horší. Ovšem, to není váš případ, vy jste teď šťastně těhotná, že jo? Ano, je to tak. Právě jsem ve třetím trimestru, tak mě prosím. Ve třetím trimestru? Ano. Moc mě nerozesmívejte, prosím. Prosím vás, ve třetím trimestru? To je 7. měsíc. Já jsem si právě říkal, já znám semestr a teď jsem si říkal, to musím přepočítat, jako co to je za pololetí, nebo co? No, to jsou tři a tři. No, ale tak jestli jste v 7., to už můžete rodit. No právě. No já bych tak vás ve štychu nenechal tady. Jako. A když už jsme u toho, jste příznivcem toho tradičního porodu, nebo to moderní takový to vnuši do řeky a tak? Vnuši do řeky by to bylo určitě krásné, ale já dávám přednost zdraví a péči o to dítě. Takže, už máte jedno takže, dítě. Ano, jedno dítě už máme v porodnici rozené, takže ne, tak ono, nebudeme to měnit. Ne, ono se musí opatrně, protože ty, co jsou vyznavačem tadyhle těch přírodních porodů, tak jsou alergický, když se to zlehčuje. Jako. Ale tak každému jak vyhovuje. Jo, to já taky, já jsem do tomhle nikdy nebránil těm ženám taky. To je dobře. Že mohli rodit, jak chtěli. To je prima, no. Si můžou vybrat. Za prvé a za druhý, já tam jsem celkem pasivní, že jo? Ta pozice toho muže. Ono teda dneska ty muži jsou u toho, jako aby měli ten zážitek z toho, že přijde ten nový člověk na svět, ale každý muž tam nemusí být ideální partner pro tu ženu.
Ale může být muž i velmi aktivní a nápomocen, takže... Jako při tom porodu, myslíte? Ano. Tak to bych nemohl, no. Ne, to bych opravdu nemohl, tak já jsem nešikovnej člověk hrozně. Ne, to neznamená, že byste asi chytal, ale třeba byste uklidňoval ženu u hlavy, tak se no, to tak většinou dělá. Můžete uklidňovat někoho, pokud jste klidnější než on. No jistě. Druhý by bylo, kdyby vás žena uklidňovala. Ale kdybych já měl vytahovat dítě, tak už to vidím, to vůbec bych nechtěl, ani bych si to nedovolil. Protože já jsem hrozně nešikovný člověk. A představa, že takhle zodpovědnou věc bych dělal jako fyzicky rukama, no tak to by nebylo dobrý. A na druhou stranu, oni dneska, že mají ty metody takový, že ani to nechtějí některý. Že nechtějí si podržet miminko? Ne, nechtějí, aby ho někdo tahal, že se potopějí nebo tak. Jo, takhle. Pak se vynořejí ve dvou už nebo co. No, tak... Že se nadlehčujou vodou a k tomu tak. Mají meditativní hudbu no, když to někomu a plujou pomáhá. Spolu potom už jako... Ano, plujou spolu na obláčku nějakého oxytocínu nebo epidurálu nebo podobných no, záležitostí. Jo. Ale no, vy jste na volný noze, jo, teďko vlastně s tím hraním to moc nejde, že ne? No, teď už pomalu dohrávám a předávám role alternacím. Jo. Tak si dáte krátkou přestávku, jak dlouho to dneska tak trvá, než se může herečka vrátit? To je určitě individuální. Já jsem se vracela do divadla, když dceři byly asi 3 měsíce, tak jsem se vracela na takové krátké návštěvy, které potěšily. A teď asi si nechám trošku víc času, ale uvidíme, jak se budeme cítit, jak to budeme zvládat doma ve 4. No, ono se říká, druhý dítě není jako 2x první. Že to je jako víc. No, může se narodit někdo úplně jiný vlastně, nebo pochopitelně se narodí někdo úplně jiný, ale nemůže člověk počítat s tím, že třeba ty procesy a tak, že všechno bude stejné. Třeba naše dcera spinkala hezky, třeba nám nové miminko spinkat hezky nebude. Uvidíme. A vy víte, jaký pohlaví čekáte? Víme. Jo. Ale necháme si to zatím. Tak si to necháme, no. Nevadí. Ne, nevadí, ne. Já jsem jenom chtěl říct, tak 2 holčičky budou na starání jako mládí lepší. Oni si to pak vyberou, až budou starší zase. To asi ano. A kluka, holka, tak to je něčím ideální, no, ale zase tam jsou úskalí, že to je chlapeček a holčička, jako oni si trošku zlobějí, no, někdy. Ale záleží, to nevíte, no, tak... Uvidíme, jestli budeme 2x2 nebo přesilovka. Uvidíme. A vy jste normální, jak si žijete ve městě, takový ty městský lidi, nebo takový ty venkovský? Normální, nevím, jestli jsme, ale v současné době žijeme ve městě v Praze. No, pak jsou ty, dneska ty trendy, žít na kraji města aspoň, nebo... No, ale to je krásné. To si myslím, že je prýma, když dítě vyskočí na zahrádku nebo vyskočí z domovních dveří a nesejme ho auto, nebo nepotká, nevím, ne, to je, nějaký no to individua, ale no třeba já, potká, no, já nevím, toho, králíčky. Já jsem toho prvním příznivcem, ale no tak ono to je daný taky profesí a možnostma a tak dále, ale některý lidi vašeho věku už jaksi nechtějí být ve městě právě kvůli tomu, že s dětma chtějí být na zahrádce a takový. Je to tak, nebo mají neprozřetelně být ve 4. patře bez výtahu. To máte vy, jo? Mhm. Jsem žil v 5. No, je. To je strašný, bez výtahu. Tady jsem si dole vzpomněl, že jsem nahoře něco zapomněl. Tak už jste tam nikdy nešel, já měl slzy ve očích víc. A nejstrašnější je pití tam nosit. A my jsme se pak hlídali, kdo kolik pije. Furt nepí, protože se to muselo nosit, že jo. Myslím, že co je, máš horečku, nebo co se nalejváš? No, to bylo strašné. A my už jsme rozežraný, my už máme, nebo nám už takové ty těžké náklady nám nosí, no. Chudáci. Chudáci. K nám přišla občas pošťačka, ta nemohla ani mluvit, když jsem odešel. Stála s tou taškou, měla tu tašku. Rekomando. Já ji litoval, už jsem ji slyšel, jak ťapká nahoru. To je úžasné, že ťapkala nahoru. No, tak stará nikdy 2x tam nepřišla, stará pošťačka. Vždycky přišla jednou a pak už chodili nějaký mladší. Ne, ale to je jako, to je to, on je to fyzický zápřah. Přitom je to prej strašně zdravý.
Určitě je to velmi zdravé a no, ono vám to jako jsou taky jiné zdravé věci, které člověk dělá třeba s chutí, než chodí těch 100 schodů. Já vím, ne, ale pambu vám to vynahradí, že za to, že chodíte do schodů, do nich budete chodit dlouho, jako po těch schodech třeba. A ten váš manžel dělá taky vlastně pro televizi, že jo? Ano. Takže to máte trošku dobrý, ne? Že časem byste mohli něco spolu vytvořit? Asi ano, ale my spíš se tomu snažíme vyhnout a spíš se snažíme být takové dvě autonomní jednotky. No a tak třeba časem k tomu dojde, ne? Tak... To já nevím. V současné době nám běží pořady proti sobě, takže si krademe diváky, takže... Já udělal to, že jo, smysl pro tumor, ano, nebo co? Ano. No. No a tak to taky je prej dobrý. Je takže... to výborné. Já jsem pyšná na to, na manželovou práci. No tak vy jste taková šťastná dvojice asi, ne? Jak to tak přijde? No tak den jak... ode dne, ale... Den to ode dne, říct, tak... Že ano. No tak jak dlouho jste spolu? Krátce. 4 roky to budou. No, tak to je krásný. Jo. No. Teď bude druhý mimčo, to vás ještě stmelí. No. Myslíte, že ne? No uvidíme, co to udělá, to ne, druhá atomovka, určitě. Ne, to víte, že jo. No tak a první je teď kolik? Budou jít 3 roky. Tak pojde do školky, už chodí do školky, ne? No, občas už. No, tak to je dobrý, to je z baráku vlastně a... No a teď přijde to druhý, tak to se odpipla. No a vy si trošku odpočnete od divadla a od filmu. Od filmu to není tak potřeba, od divadla, ne? Já se těším, no a budete bydlet dál ve městě, no tak ono, hele, s tím 4. patrem se asi budete zaobídat časem. No, uvidíme. Tak to jsou takové ty různé výtahové úřednické pochůzky a podobně, takže... Že by tam udělali výtah. Čekají různá kola, ano. No to uvidíme. Tam choďte teďko těhotná, to je dobrý. Jo. No ne, musíte říct, že jde o to dítě, že vy to klidně vyběhnete, ale... Jistě, budu ostentativně funět a no, ale že, ne, ale že vám doktoři nedoporučujou, abyste běhala do toho, oni vám dají potvrzení, že to ohrožuje plod. A jestli teda jim dítě jedno, takže vám už to taky bude jedno, ale ať tam udělají výtah. No. Zkusím. A co vy si tak dáte, když máte volno, co si vy dáte jako pro potěšení? Jo, takhle. Jestli komedii, nebo drama, nebo to je jedno? No, my jsme se bavili s Bobem v zákulisí, že už je těžko se pustit do sledování nějakého seriálu, který má 8 sérií po 10 dílech a jeden díl má 1 hodinu, že vlastně to, do toho už se vůbec nepouštím. Ale v současné době třeba dívám na, nevím, jestli to můžu říct, ale asi jo, Jak nás s Johnem Wilsonem. To jsou takové mikrodokumenty, které jsou... To je ten New York? Dojemné, ano. No, to je výborný. To je úžasný. A vlastně... To je výborné, no to je, sám komentuje ano, toto. Ano, no, takový střihák. A je to prostě takové takzvané feeling good, takže já vyhledávám teď tyto věci. Co, abyste se jako měla z toho pohodu, nebo co? Ano. No tak vy potřebujete teďko. No právě. Eva Podzimková.